Co myslíte, že spojuje tyto spisovatele? Ernsta Hemingwaye, Karla Čapka a Bohumila Hrabala. Ano, tušíte správně, je to láska ke kočkám. Já mám kočičky taky rád, ale nevím, co taková kočička potřebuje ke spokojenému životu. Naštěstí je tady se mnou Petr, který mi určitě poradí. Petře, říká se, že kočka je toulavá. Znamená to, že s náma doma nezůstane? Tak tam první věc, kterou si musíme uvědomit, je ta, že kočka je především osobnost. Každá kočka je úplně jiná, takže můžeme mít kočku, která opravdu se bude držet pouze jenom doma, nebude vyžadovat to, že bude chodit ven, anebo může mít nějakého toulavého kocoura, který opravdu bude mít velké území, protože kočka je poměrně teritoriální zvíře, to bude mít velké území, které musí obhospodařit třeba i v případě, že třeba doba páření a podobně, takže opravdu několik dnů nebo třeba týden ho nemusíme vůbec vidět. Takže hodně to záleží na jeho povaze a také si musíme uvědomit to, že vlastně kočka je kočkovitá šelma se vším všude. Ona opravdu leží na pohovce, je vlastně vyklidená, odpočívá. A jakmile se něco pohne v trávě nebo něco spozoruje, tak opravdu se z ní stává levhart, vrhá se na kořist. Takže ta kočka vlastně potřebuje pohyb. Pokud můžeme, dáme jí ten pohyb doma, přizpůsobíme ty podmínky, nebo vlastně může chodit i ven. Když se rozhodnu mít takového miláčka doma, co mám teda pro to udělat, aby jsme spokojeně spolu žili? Tak pokud by se jednalo tady o domácí chov, tak musíme zaručit vlastně bezpečnost. To je první věc. Bezpečnost znamená to, že klasika, dáme pozor na třeba elektrické zásuvky nebo nějaké spotřebiče, to je první věc. Další věc jsou jedovaté rostliny. Jedovaté rostliny, protože kočka ráda ochutnává rostliny, ráda žere, takže vždycky musíme dát pozor na to, aby jsme je odstraně dali pryč, byť je skáka s kočkou, nemá jedovatá rostlina být. Další věc jsou třeba nějaké saponáty, chemické prostředky. Tam je právě taky problém, tam zase nesmíme zapomínat na to, že třeba kočka vstřebává i ten saponát nebo ten chemický přípravek třeba i tlapkama. Takže když se třeme podlahu, takže na to také dát pozor. A co vlastně kočka potřebuje hodně, tak je potřebuje aktivitu. To znamená, že i když to je kočka domácí, máme pocit, že ona odpočívá na opravdu 2/3 svého života, prospí a odpočívá, zbytek vlastně věnuje péči o svůj srst a to zbytek vlastně ta hra a nějakým způsobem lov, takže musíme jí vlastně dát dostatek toho pohybu. To znamená, že ona potom kočka, když si třeba přivedeme, tak můžeme mít pocit, že má určité problematické chování. To znamená, ona bude líst po závěsek, po zácmá, bude škrábat nábytek, bude vlastně do sedačky, bude rád, když pěkně vyndávají ty jednotlivé ty nítky z toho. Takže nám může připadat, že to je problematická kočka, ale ona vlastně ne, ona je vlastně pouze jenom kočkou, ona se tak chová. Takže musíme zajistit to, aby ta kočka měla vhodnou alternativu. To znamená, můžeme pořídit třeba takovou variantu nějakého takého kočičího stromu, anebo různá škrabadla a zase zapomeneme na to, že to dáme někde do rohu, do místnosti a dáme to na místo, kde se jí to bude líbit, tak kočka na to bude chodit, protože ona tam zanechává i pachové stopy, takže to je pro ní velice důležité, aby to bylo ne někde uklizené. Další věc, samozřejmě kočka potřebuje nějaký plíšek. Plíšek můžeme volit, protože to nějaký takový hezký designový plíšek, protože to se nám líbí. A zase kočka bude nejspokojenější, když nám přijde nějaká krabice s nějakou z pošty a podobně, tak jen co to vybalíme, tak kočka se tam lehne. Nebo ubytuje v krabice. Přesně tak, nebo třeba milují koš na prádlo s prádlem, hodně dá pozor třeba na pračku, jo, aby jsme tu kočku tam nezavřeli, protože opravdu tam taky velice rády odpočívají. Tak to byl pelíšek, ale co budeme potřebovat dál? Tak dál budeme potřebovat třeba misky. Miska na žrádlo, tak ta by se říct, že jedno, jak vypadá důležité, aby to právě to dobré bylo uvnitř té misky. A zase nějaké obecné pravidla tam jsou, že třeba by měla být dostatečně široká, aby tam, když kočka žere, tak aby tam nevadily ty fousky u kočky. Ano? Takže to je první věc. Co se týče vody, tak tam to bývá někdy trošku komplikovanější, protože kočka nemá ráda úplně pití ze stojaté vody, takže můžeme pořídit určité fontánky a podobně. Já třeba kočku doma mám a ta si zvykla na to, že pije vlastně z velké nádrže, normálně akvarijní, takže tam je vlastně čistá voda, výkonná filtrace, takže opravdu ne každá kočka z misky bude pít, takže to musíme ten dostatečný pitný režim zajistit. Jak je to u koček s hygienou? Ta kočka je sama o sobě opravdu velice čistotné zvíře, takže se nemusíme bát, že by nám způsobila nějaké problémy. A pokud by nějaké problémy byly, tak bude to spíš otázka nás, protože jí musíme zajistit ty optimální podmínky. To znamená, že jí dáme nějaký záchůdek. A záchůdek to je taková nějaká nádoba, buď to může být jenom ta nádoba, nebo bývá krytý záchůdek. Krytý záchůdek má tu výhodu, že třeba ten pach je lépe izolován v té nádobě. Co se týče toho kočičího záchůdku, tak do něj musím dát vhodný substrát. Řeknu na začátku substrát, protože tam se dávají různé věci. Běžně se tomu říká kočkolit a tam jsou zase různé druhy. Buď to jsou určité vlastně jako dílové varianty, to je takzvaný bentonit a ten má třeba úplně skvělou vlastně vlastnost, že vlastně pohlcuje jak zápach, tak vlastně i tu vlhkost, takže potom se z toho vytvoří taková jakoby hrudka, kterou potom jednoduše vyndáme. Pak jsou různé silika gely, to je zase takový speciální materiál, který krásně nasákává, opravdu nezapáchá, pak různé štěpkové materiály a podobně. A zase to je vždycky o tom, že musíme pravidelně se tu toaletu starat a čistit ji.
Péťo, zatím ti děkuji. Kočičí téma zdaleka nekončí, my se mu budeme věnovat nadále. Například v příštím díle můžete vidět koťátka.